Zdravím lidi, vítá vás Expertos a Skytox u hry League of Legends. No a hrajem Ranked. Čau lidi. Tak to ví, tak to dopadne a já si jdu rozsvítit. Tak jo, se svítí. Kámo, jo, ještě jsem ti neřekl tu dobrou zprávu, ale tak teď nevím, jestli jí mám říct. No to je dobrý, to se počká. Ne, je to o holkách, je to o škole. No. Dostal jsem 3 jedničky z němčiny a mám 2 na víza. To jsi borec. Měl jsem mít 3. To jsi borec, ale. Jo, kámo, psal jsme test a já ho měl bez chyby. Já jsem měl, my jsme psali test z němčiny včera. No. A jenom jsem čarovný. Byly 2 části, z jedné části jsem dostal 1 a z druhé čárky z části 5. Takže trošku fail, no. Nebo kámo, jsme psali 2 cvičení a on 1-5. No, to jo, já taky. A pak. Hele, takže ty jsi to pěkně udělal. Kámo, jsme psali asi 5 písemek, no prostě. 5 testů a on 1, 2, 3, 4, 5, tam měl známky. Jdem dolů. No a hry jde prostě solo. Aha, tak jde Kennen solo. No trošku se to hryže, ale už se to... Jo, už to je v pohodě. 40 FPS. 43, 41, 31. Nechci mít na line Irelio a Tarika. Všichni mají flash od nás. No, až na Šaka, ale ten má sám o sobě. Ale tak hele, já si myslím, že tam, že tady bude jo, asi Wukong a Taric. Wukong a Taric a Irelia bude solo a Fiddlestick bude a Fiddlestick bude mid. Asi jo, no. To běž. Počkej. Tak fokus Wukong na prvním levelu. Ty vogo, teď zrovna piju dobrou studenou kofolu. Jsem čarovný. Jsem špinavý. Bude, spadnu do louče a jenom jsem špinavý. Šako hned na červenýho, tak to je docela dobré jako. Si dělá ten Šako srandu, ne? Se na něj podívej, on si koupí jako první bodky. No jasný, ale nemá manu. Nebude mít hned na začátku manu, takže... Ale jako toho červenýho by měl rozsekat hned. Jo, těch tam má 120. Hele, a už jde na modrýho. Hej, abych se s vámi 9 šášového nezabili. To má asi nacvičený, ne? To možná jo, no. Ale já hodně. Hej, hodně ho fakt daj, hej! No jo, hej! Mně ho fakt dali, hej, tak ten to má hodně dobře na cvičení. No to je ono. A koukej, a teď jak si to dá, hej. Aha, hej, tak to je to možná ten Šako, co hrál proti nám, hej. Protože takhle ten Šako to udělal, do 2 minut měl to, modrýho i červenýho. Trošku se lamy laguješ, hele. Jo. Pojď. Jo, stun. Hezky, hezky. Za chvíli budu mít 2, tak toho sundám sám klidně. Počkej, musí se přiblížit. To je kousek ještě. Teď já bych mu dal stun. Stačí, když mu dáš stun, já si ho pak sundám s blokerem. Trev ho. Fail, škoda. Dobrý, no. Jsem myslel, že dám kritik, ale tak neměl jsem, no. Hezky. Doufám, že přežiješ. Dobře. Jsem čarovný. No a hry si to dává docela. Čáko, ale ten to měl hezky, no. Ten to fakt udělal pěkně, hej. Tak už vím, jak začal ta junglit. To ano, ale fakt to poslední tým. Prostě hodně jich tam naházet. Když on jich tam naházá asi 5 nebo kolik. No, Kennen je nahoře asi mrtvej. Jak to tak vypadá.
Škoda. To lamí. Hele, ale tady ten je pěkný skin, na tu je ready. Mně se líbí. Ne taky, ten na toho Tarika je dobrý. Jo, ten je asi nejhezčí na toho Tarika, jinak tam vypadá na jednom vyšák, ale nebudem to říkat. No jak? Jak to říct pěkně, homosexuál. Asi tak no. Jak prostě homosexuál? Růžovej no. No, růžovej skin. Znáte to, ne? Na chlapa růžovej, buď čampona nebo buz. Justin Bieber. Buzdík. Pojď, skovej se. Aha, on dává asi vardy. Jo, počkej. Dává vardy. Pojď. Ou, dobře nakládá. Jak já taky nakládám. No jasný, no. Jsem čarovný. Jo, znáš ten vtip, prej. Úplně, hej, nelez přes ty vrata, ta. Takový krátký vtip, ale dobrý. Prej, nelez přes ty vrata, ta. Tak, komu dáme headshot? Kritik. My jim pěkně dáváme. Tak oni se dohýlujou, že jo? A tak co? Bych chtělo, no nevím, jestli podvěž. No podvěž teď. Když je tam ten Wukong, no už má víc HP. Bacha, věž? Aha, jo. Oh, blok je. Já bych něco řekl, to vždycky říkám Vyška, když je přede mnou velká zácpa. Já ti to pak řeknu, až do natáčíme, nebo do nahráváme, no. No a nebo jednou tam byl určitě a já úplně jsem to řekl a on. Že jo, taky si to myslím. Prostě Šimoníček, to je borec a ten mi někdo volá, takže já si dám nerušit. Tak teď už zase nahrává. Když to hodím na lištu, tak ono se to přestane nahrávat, sakra. To mě štve. No už zase nahrávám. Jau. Zdrhej kam. Dáš mu stun? Aha no. Oh. Umře hezky. Dobře. Nice. Už se vezou. Jsem čarovný. Jsem špinavý. Jsem okradlý. Jsem mrtvý. Jsem opilý. Oh, ten Čako to udělal nice. Jo, viděl jsem na té mapě, jak ho úplně podělal. A teď ho ještě dá a je... Oh, škoda. Jo, ale docela Marta, nakládá. Máš tun? Jo, a mám i ulty. Aha, tak už ne. Aha. Oh, plus 25. Těch. Tak jo, hele, já jdu back. Jo, bacha, mi CS, nebo CS mi. Už jdu. A teď jenom, jsem mrtvej. Proč tam les? Jsem gang do tý. Fak? Ne, ještě ne. Ne, ještě ne. Ach jo. Oh,
Tak jo, podívej se na moji výbavičku. Co už máš? Ozíl. Na Siona ani nepotřebuješ damage, to máš prostě z tý. Na sekérky. Ale on nakládá docela tím kvéčky, do co to je to bouchnutí. No. Tím jedině nakládá, jinak ničím jiným. To ano. Hej, proč mám vypnutou sekeru? Tak, teď už mám 150 damage. 160. 80? Ne, 86, tak. Já 160. Já jdu na mít, hele. Dobře, jako vždy, že jo. Aha. Ale ten fiddle tam není. O, tyjo, on je tady. Bacha, jdou na tebe. O, dva. Možná tady bude ten Nocturne. Ty pojď se mnou. Jdu, už běžím. Aha, už ho zabili, tak jo. Pojď do Nocturna. Jo. Hezky. Hezky. Tak jo, hele. No tak to já nemám šanci. Neříkej, že se u lifestyluješ ještě. Lifestyluju. Haha. Oh, triple kill, málem kvadra. Tak to bylo hezký, no. No jo, tak si on co dělá za věci. Prasák jeden. Triple kill jsem si dal. Tak tady to krásně vyhra. No, 5-0-3 mám. Ty máš 2-3-3. To nevadí. To si takový pohodlý. Hlavně, že vyhrám. To ano. Tak já možná zničím věž a pak půjdu back a koupím si no, teď je to buffer sword. To by si zabil ještě. No právě, já jsem se proti němu rozebíhal. A on to moc dobře ví. Proto mi hodil stun autek. Ale tak teď počkej, už počkej, počkej. Jo, aha. A počkej, zdrhej, zdrhej, já jsem se pohnul, zdrhej. Aha. Double stun. Hej, chceš pomoc? No, počkej, počkej, počkej. Počkej. Já teď už mám multi. Tak jdem do nich, pojď. Tak jdem do tohohle. Takej kritik, co mu ani péčko nestíh hodit. Já jsem čekal, až dáš jednu ránu. Je, on jde na nás. Nejde, nejde. No, ale hele, mám modrej, takže úplně skvělý. Počkej, až se přiblíží blíž. Co s něj? Co to je to zemí? Co ješ facku? Půjdem na něj? Jo, půjde. Počkej, normálně to nic. Hele, jde na nás fiddle, tak ne, tak to zničíme, no. Kolik dáváš? Za 108. 60. Nech mi pár minionů. Kolik jich máš? Aha, já mám 67, ty máš 24. No právě, že jo. Hoď mu stun. Tak jo. Zabijem ho. Vidíš jeho ultimateku? Ne, neviděl jsem ji. Já taky ne, doteďka jsem ho neviděl. Já jsem si říkal, co to je. Já jsem si říkal, co mi tak bere, sakra, WTF. No, a lidi to vidí na videu, že jsem nic neviděl. Já, počkej, někam jdu teď na minutku. Než se narodím, tak jsem tady. Jsem tady. Super, mám i na Blue Trister, takže... Já potřebuji ještě 300. Tak
Jsem na mid? Ne, ne, já jdu dolů, to pěkně propušovat. Máme, tady jsou dva. Jo, aha, tak tam máme to dost propušovaný. Go, go, Kenan. A už jdou na ně. Hele, ne, já jdu chránit dolů, tam je nocturn. A přes mid. Malý seky. Pojď nahoru. Oh, zase? Hm. Oh my god. Klidni se. Nemůžu, když mám takový lagy. Ale fakt, kámo, já mám teď docela lagy. Ale hraješ jakoby líp. Vždycky, když nemáš lagy, tak to prostě. Tak to ne, kámo. Ale ne, ale tak hraješ dobře. Proto jdu na modrej, aha. Hlavně táhle dvojka, ta je prostě brutální. Tohle už pilujeme tak... No. Tři dny tohle... teď, maximálně. No, já už jsem si dal pentakill. No, díky mně. A já ty mám docela fakt lagy, já ty vidím normálně skákavě ty postavy. Oh, tak to není možný. Ne! Pojď. Hele, otočíš se? Otočí. Ano, tak to ne, hele. Aha, tak gank, lamáci. No, no. Ale pojď podvěš. Aha, Ignite mi dal, no, hezkej. Ty logo, tak ty jsou fakt dobrý ve čtyřech hit proti dvou utíkajícím. Já bych klidně šel do nich, ale nevím, jak by to dopadlo. Bylo nás málo. Skvěle. Tam dál. Tak, takhle se killí, vidíte lidi, ho. Takhle se stýluje. Co jsem vyžral? Jsem vyžral. Jsem zbalil. Jo, ta fotka je brutální. Pojďte blíž. O, normálna pentakill to, jak kdyby si tady byl expert, to jsem. Já už běžím. Už jsem tu. Ale to chce, zkus je nahnat. Nebo prostě. Jako teďka by to bylo. Jo, bacha, Fiddle hází ulty. Dobrý, pojďte všichni. Teď na něj. Já ten hajzl. Já jdu ze Zora, abych ho chytil. Jo. Jste ho ně... Pojďte... Oh. Škoda. Škoda. No tě aspoň na lifestealu, hele. Pojď. Je, co tady dělám? Je. To byla blbost trochu, co? Hm, právě. A šel jsem za tebou, ale jeho dáš. Nedá, aha. Já se to... Aha, on tě přetáh. No jasný. Ale jsem hodil ještě kvéčko do toho, toho brýho, oni tam byli tak vedle. Hm, právě. Ale tak on ale dostal pěkně nocturn. Jo, ano. Oh, a teď dostane.
Jo, dostane pěkně, krásně. Bug Knight, ne, nezabil ho, sakra. Já už jsem zpátky. Za chvíli mám Infinity. To je hajzlo. Tak víc prostý. O, ten čáko dobře dává kritiky, dobře. Žer mu to a bum. Ty vole, já půjdu do Miniona. No, to bylo dobrý, no. Pohlídal si to. 262 damage. Já mám přesně o... O 101 damage míň. Ale vystýluju věž, škoda. Ne, ne. O 99 máš míň. Kolik máš ty? Aha, já už mám 264. Ty máš 166. No, teď mám 166. Takže o 98. Bum. Ale dobrý, dobře nakládám. Mhm. To chce nějaký prostě bitku na midu. A vyžrat všechny kily. Tak to ne. Hele, pojď nahoru, pojď nahoru. Já nejdu první, já je naženu. Bab. Jdete do ní? Já je tak teď zdrhám, kámo. Kámo, já se lifestealuju, hej, jak blázen. Jak steklej se lifestealu. Chyť ho, škoda. Dali jsme si, počkej, ty jsi dal double kill? Dobře. Jo, ale kámo, mě fokusli, mě zbylo a já ne asi 20 HP a jenom to lifestealování, bum bum, za 2 kilo. Já jsem zabil, no, Fiddla jsem nezabil asi, ale prostě dva jsem tam nějak prostě rozsekal. Sakra, já do toho boudu a oni to vyžerou minioni. Musíme minioni. Jau, hnusá věž. Jdeme, jdeme. Nemám ulty. Nahnat je dozadu, pojďte. Tak jo, stun. O, ta už se z toho nevyku, o, fu. Já na něj skočím pod věž normálně. Mě to taky láká. Ne, takový stun. Stun za stun. To je jak report za report. Ale ta hláška je stejně nejlepší. To je asi nejlepší, co jsem vymyslel. Prej, prej, dám ti report za report. A pak nějaký Polák tam nadává a já vypálím ti chalupu. Jsem taky nemohl. Já se jdu na lifestealovat a pak jdu vystýlovat. Kámo, za 138 lifesteal, jo. Dobrý. Já mám jenom 618 many. Hm. To je málo, co? Já mám jenom 760. Ale máš furt víc? Ne. Ale tak ty jsi 12, já jsem 14. No, to je pravda. Som čarovný. Pojď, jdem na něj. Som sionský. Som špekatý. Aha. Jau. Tak to jsem neměl šanci. A teď do ní, chulty. Kámo, lagy, mám lagy, lagy. Kámo, jenom obrázky vidím, hej. Pojď, ty, stun! Zase to je magorák. Kámo, to jsem měl seky, to jsem fakt viděl, to jsem měl dvě fotosy. Jo, dva to. Dva přežili, takže kdyby si zabil tohohle a pak chytil i Reliu někde, ty si dáš penta. To ano.
Ty krásu, a já takový lag já jenom vidím, tak to nezdrhnu, prostě jsem měl lagy. Koupi na červenýho. Jo. Jo, u mě už by byl mrtvej. Já jsem tam jumpnul, ale. Aha. Vyhráli jsme. G. Easy. Tak jo, takže, my se s váma lidi loučíme u prvního League of Legends. U první League of Legends hry, kterou jsme hráli tady na tom kanále. Doufám, že to brzo nahraju a loučím se s váma já, Expertos a Skytox. A co říct, těšíme se, až bude další díl. Zdar. Ty vole.